notentář se o ty věci, ať už to můžem polejt. Já jsem nervózní, jak septy mám před deflorací. Co je? To je český klasiky. Já vím. Překladám, netlumačíč mi, netlumačíč. Děkuji. Budeš kouřit? Budeme kouřit pětní show? Budeme na cigáro teďka. No, vypadá to skvěle. Co vyndej i. Já jsem skáky úplně, ty vole. Tak, on je ale to je chytat to Šáňa. Je ta herbatka, co pije? Jo. Nevím, nic nevím. No to dlouho nevíš. Jo, dlouho. A pak to máš tady dobrý šálu. Spodňa to tak mám škodu, piju. A už jsem. Pojďte na cigáři. To asi pak přehrám placku. Jo. Čeho je? To tak čau. Čau. Přijdem na poslední písničku, jo. No to právě na jedno. Trošila je žitelnica, no, no tak ona proto mě spojí, že to vidí věčně, převodníci po Sobie w ogóle przem tutaj tak się. Gdzie są przemki? Nie ma przemku. W ogóle to jest koncert bez przemków. Nagle się, nagle przyszli się pojawili. No. Zniką, to co to za szatą. Za Leninę. Po czym się pisze EZ. Ja się nie uczyłaś wymalowanych słów. Ja byłam jedną z dwóch wyjątków w mojej klasie, kiedy mam coś do tego się uczyć.
Uważała, że dobrze to robimy ze słowu i żebyśmy sobie nie przekonywały, nie psuły. To później będziemy mieli na zasadzie, to był wyjątek, więc zrobię inaczej niż uważam i będzie źle. Mhm. W ten sposób. A bo w czeskim tak jeszcze jest. W polskim już nie słyszysz różnic pomiędzy samocha a ch. Znaczy ja to kiedyś tak było, że nigdy nie słyszałam, ja się musiałam nauczyć. Ale to słyszę i wymawia, i nie słyszę różnicy w tym, co mam wymawia. Ona mi mówi czasami, jak się wymawia samochód, jak się wymawia samochód. Ja nie poznaję różnicy. Jak się wymawia samochód, CH i samochód? H i H. Jeszcze raz? H i H. H H. Ha, jest, i tam to jest. Ja wiem, ale ja tego nie słyszę w polskim. Ja rozumiem, co masz na myśli, ale w polskim tego w ogóle nie słyszę. A to jest ten kratki. O! Ja sam myślę, że ten wielki telefon. Dziękuję. Mi się ten rok jednostki nie no one funguje, protože jsem si ty baterky, které mám, dal do nějakých kapsy a nevím, do kterých. Tak, že. Našli jsme v popelnici, což k nám patří. Papír. Tak já tohle tam takhle dopadlo. To tady nepotento. Nepotento. Zvuk pustíme potom. To ne. Ne, on ještě. Ahe, to si vydám. Na automat nejlepší. Tam máš určitě nějakou korekci očí. To nemusíš, já si to potřebuji. Ne, ale říkám, že to jo, mám, já tam dvě. Naostři si to na sebe. Ne, to já nemusím. Vážení a milí polští moji kamarádi, kde je Donat? Na hajzlu. Je tu šár, že jsem ho viděl. Za tebou. Prvěme s kamerou. Jo, já upřed otevřu, dobře. Donat! Budeš kmotr mého dítěte. Já. Ty tam zvětíš ojcem křesným. No co, ty jaký tam ojcem křesným? Ojcem? Ojcem, pojď sem, ale máme to pryč. Jo, není, to není? Ale jen, abychom ty otvorili. Tak ještě vydržte, ještě Bohunka. Jo, taky, Bohunka, ta by měla taky, no. Taky fakt. Bohunku bych poprosil, potom sem taky. Teď šla do, jo, ona šla za knihou, ne? To jí udělal špatně s tím. To chápu. To se klopou ruce. To je abstiák. Na chvilku to bude otevřený. Na chvilku to otevřený. Tvoje práce. Tvoje práce. Tvoje práce. Ještě ne, ještě ne. No, já to sotva držím. Bohunko, pojď sem taky, pojď. Ne. Jo, jo, pojď. Neudržím to. Pojď. Ale to vlastně nelečí. Lečí. Už je to dobré. CDčko moje milé. Pro vás. Dělej, dělej. Živě natočené. Na živo. Naživo, já naživo, s tím tě a pojď do světa. Je to tvoje, teď, nalej to na tvoje. Ta-da! Je to tam! Děkuji ti, Donate. Děkuji moc. Mám pro tebe překvapení. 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 Co zase překvapení? Nespoděnka. Aha. Co? Nespoděnka. Až tak? No. První track. Úvod. Tady. Vstup. Vstup. To ty. Tak? No. Protože jsi mě tak hezky uvedl. Tlumačaj. Prošel. Provadíme se tak pěkně. Že jsem to tam musel nechat. Že to tam muselo zůstat. Není v tom jediný střih. Já děkuji. Ne, nemusíš tlumačit. Já vím.
polsky rozumím, ale nemluvím. Divný. Takže vstup to ty. Máš tady 50 vteřin tvého krásného úvodu. A tak ještě zapouzujte. Zapouzujte ještě jednu. Děkuji bardzo, ještě pro novináře, dobře. No, udělej. Všichni koukat, tak, koukat, ukaž cerečko, úsměv. Můžem? Dobrou kartu. A mávat. Úsměv a mávat, chlapci. Tak ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, ano, jo. Děkujem. Tak, díky bardzo. Děkuji bardzo. Tak, takže, já začnu hned rozdávat. Já mám mokrý ruce, to je blbě. Tak, tvoje, tvoje, děkuji, a tvoje. A podívej, že jsem to jako s grafikem, že jsme to udělali pořádně, jo? To je tady. Je to tady. Tady, podívej. Všecko, jak má být. No. Já děkuji. Honzo, tohle je tvůj notář. Jo. Tak jsem tam. No. Tak jsme se báli, aby jsme ti to nepověděli. Já bych si potřeba si chtít ruce. Že jsem ti do fíhle notář spačil to cervičku, tak jsem nevěděl, na kom se. Jo, jo, jo. Ty vole. Hrom do palice, ale opravdu dneska. No. Tak taky nedal jsem vám prázdný, ty. Máte v tom ty CD. Tady mám točná prázdný. No, je v pohodě? Jo. Tak na teraz, a potem będzie... A potem będzie... The Weeknd. The Weeknd. To stejně nebude hrát. Ale by se to vypucovalo. To stejně nic není. Jo. Ono. Dobré? Tak dobré. To nemusí být úplně tajit, že jo? A nejvíc? Jo. Ze všech diváků je kamarád pingvín z Patagonie, kde seš? Vzadu, tam sedíš. Tak ten je tam slyšet nejvíc na tom celu. Ne? Jo, to on, teď ho vidím. No, ten je slyšet nejvíc tam. To nevadí, to na musí být úplně teď. Ale on tam už to skoro má. Já! A teraz, a potom. No a potom robíš. Potom robíš. Tak. Čili. Jdu vám to zahrát. Tak to pohust? Nebo to pustím a bude. Tak. Nebo to pustím a půjdem se opít.